Čau, já jsem František a pracuji jako softwarový inženýr a tohle je takový nultý video k sérii videí o umělé inteligenci, respektive o asi nejatraktivnější technologii, která do téhle oblasti patří, což jsou neuronové sítě. Ty videa vychází z knížky od Michaela Nielsena, kterou tady mám vytištěnou. A zabývají se úplnýma základama, čili vycházíme z modelu umělého neuronu, představíme si, co to jsou sítě, učící algoritmy, gradient descent a jeho alternativy, způsob výpočtu gradientu, to znamená backpropagation, představíme si různé aktivační funkce, účelové funkce, problémy, které při učení můžou nastat, ať už je to exploding gradient nebo overfitting, jak s tím bojovat, regularizace, vhodná inicializace vah, optimalizace a obecně určení hyperparametrů. Dostaneme se i ke konvolučním sítím, který se skvěle hodí pro zpracování obrazu a tak dále. A výstupem vlastně našim bude síť, kterou naprogramujeme úplně bez využití jakýchkoliv frameworků a která na takovém tom nejznámějším datasetu na ručně psané číslice překoná člověka, to znamená, bude klasifikovat ručně psané číslice s přesností asi 99,6%, což vzhledem k tomu, že nepoužijeme žádný framework, je celkem znamenitý výsledek. V těch videích je jak teorie, tak potom praxe, kdy to programuju. Všechno je tam poctivě odvozený, takže koho to nezajímá, tak si to klidně popřeskakujte. Nicméně myslím si, že stojí za to mít tyhle základy pevný, že stojí za to si to aspoň jednou dát tu práci s tím, si všechny ty odvození projít. Ale doporučuji určitě pouštět si to na rychlost aspoň 1,75, protože mi občas trvá docela dlouho, než se vymáčknu. Kdyby tam byly nějaké chyby, což určitě jsou. Já jsem si některých všiml i během nahrávání a říkám to tam přímo zatímco ukazuju ty prezentace. Tak budu rád, když mi dáte vědět, abych to mohl opravit. Stejně tak, kdyby v tom byly jakýkoliv nejasnosti. Tak jo, díky, že se díváte a jdem na to.